Nechci vás rušovat, tam se vám někdo topí v tom jezu, jo? Kávičku! Jestli kávičku chcete... Furt se tam chudák topí. Furt tam prosí o záchranu. Ještě musí třetí lano. Já vím. To je ono. Paráda, takhle to má vypadat. Tak, držet to nad sebou. Tak. To boční desen. No jasně, na posun boční. Hele, a jste tady dva chlapi. Zajistěte si to. Tak. Tady musí být obsluha, tohohle bočního lana na posun. A jedno to musí držet. Tak. A ten, kdo je na raftu, tak tomu velí. Dobrý, vítání ho. Počkej. Já to nemám tenhle. Tak. A i ti na tom stojí úspěšně. Usnadněte si tu práci, jo? Až do vývaru si to natáhněte. Proč si neuděláš kladku? Mám, ale nějaký nechůli. Tak a teďka tahej. Za tohle to dobírej. Tady. Tak. Thank you.